vítám vás u recenze Cobriem 5 od Defenderu. Jedná se o profesionální joystick s jednou velkou konkurencí, Logitechem Extreme 3D Pro. Ten má ale dva hlavní nedostatky, jezdí po stole a trpí obrovskou poruchovostí. A právě tyto dvě věci vás u Cobry nepotkají. Cobra totiž nejezdí po stole, a to hlavně díky kovovému závaží a velké pluše gumy na spodní straně. Nad tímto kovem najdeme už plastovou část, která zakrývá komponenty joysticku a je udělána tak, aby vám připomínala reálné ovladače z letadel, a musím říct, že to dodává joysticku na robustnosti. Společně s tím ale zároveň přináší místo pro součástku, která má zlepšit citlivost a výdrž joysticku, magnetické uchycení ovládací páky. Jak je to s citlivostí a výdrží, vám neřeknu, ale co vám říct můžu, je, že pohyby ovladačem se mi na Defenderu dělají mnohem lépe než na Logitechu. Vedle výstupu ovladače pak najdete kolečko pro ovládání výkonu a musím říct, že není umístěno ani vyřešeno úplně nejlépe. Tedy ono se ovládá skvěle, ale z minimální a maximální hodnoty se dostává špatně. Ale tady jde jen o zvyk. Počet tlačítek by se na první pohled mohl zdát malý, ale to nevíte, že můžete přepínat režimy a tím měnit názvy, tedy i funkce tlačítek. To znamená, že z 5 původních ji můžete vytvořit až 15. Z těch 5 fyzických to je nejprve dvoustupňová spoušť. Nejprve totiž zmáčknete páčku a tím střílíte jeden typ munice. A potom s ní můžete zmáčknout i tlačítko pod ní pro druhý typ munice. Buď ale chcete použít jen jednu spoušť, není problém páčku odsunout. Geniální. A to samé platí i o spodní páčce, které se také můžete zbavit. Palec pak došáhne na 2 tlačítka, přepínač módu a 2 směrové páčky. Ovladač a v podstatě všechno kromě tlačítek je pogumované a dle Defenderu designované za pomocí reálných letců. A to je dost možná i pravda, protože joystick do ruky padne úžasně a na všechno hezky došáhnete. Pokud bych tuto recenzi měl tedy nějak shrnout, řekl bych, že Defender, tady v Česku relativně neznámá firma, překonala nad Cobrou i tolik oblíbený model od Logitechu, a jediným minusem na tomto joysticku je pro mě ovladač výkonu, a jinak je to joystick pěkný, padnoucí do ruky a nevyžadující instalaci jakýkoliv ovladačů. No ale napište mi do komentářů, co si o něm myslíte vy, a pokud vlastníte model od Logitechu, napište, jestli vám ještě funguje, protože můj už je několik měsíců mrtvý. Já doufám, že se vám toto video líbilo, pokud ano, klikněte na tlačítko like a odběru kanálu, no a uvidíme se u nějakého jiného videa. Čau čau.